tancuje, náladu mám. A dej mi celou noc, já nechci být sám. Hlavní je neuhnout, dobře zvolit svůj směr. A teď holka musím jít, až tam na sever, cestu znám. Procházím krajinou a lidi mě zvou. Čím těžší víno, lehčí holky tu jsou. Jedna z nich povídá, dokud dávám tak ber. Já ji jenom políbil a šel na sever. Cestu znám a neměním směr. Dojdu k řece plný ryb až tam na sever. Cestu znám a neměním směr. Dojdu k řece plný ryb až tam na sever. Mám nohy bolavý, už nechtěj se hnout. Tou temnou vodou nechám tělo svítnout. Zakončím s noblesou ze všech poslední den. Kam mě vlny donesou, tam sáhne mě zem. Cestu znám a neměním směr. Dojdu k řece plný ryb až tam na sever. Cestu znám a neměním směr. Dojdu k řece plný ryb až tam na sever. Ta cesta byla rovná, místy rozbitá. Číše víno plná, jindy celá velitá. Už nevrátím se zpátky, ubejvá mi sil. Tak řekněte jí prosím, že jsem tady byl. Cestu znám a neměním směr. Dojdu k řece plný ryb až tam na sever. Cestu znám a neměním směr. Dojdu k řece plný ryb až tam na sever. Cestu znám a neměním směr. Dojdu k řece plný ryb až tam na sever. Cestu znám a neměním směr. Dojdu k řece plný ryb až tam na sever. Naschra, guten Tag. Darek. Se vás. Čau, čauko. Je čaules. Čauleskaj. Tam je krývaj fešák. Kamziky vidíte? Ani my. Nevidíš ich pred tebou? Ne. Pozri, jak sa nám z neho kouří. To je on? Boris spravil vatru. No. Môžete zakývať, ináč robím video záznam. Čaute. Čau, les. To sme sedle o lade? Či ešte nie? Nie. A to sedlo je tam... Ľubo, tam to bude označené, tam sa budú značky odtentovávať. Krásne toto. Však toto. Koľko normálne omrzajú prsty. O, tu je sila ináč. No poď kamaráde, poď. Poď tuto. Nech nevyzeráš, že si tu najslabší, posnaž sa. Však toto. No ja ho ešte aj nevidím, on aj keď to zdolá, tak príde za 2 hodiny. Vlaštenka je dobrá vec, len si nevidíš na nohy. Čo? Vlaštenka je výborná vec, len si nevidíš na nohy. Ja ho dám aj dole, lebo však prestalo. Pozri sa, slniečko sa na výkúka vyškolo, ja hovorím, treba... Dušan, zakývaj horolezecka, lolezec. Amundsen. Merry Christmas. Však zima je tu jak na Vánoce. Chlapci, odfotíte ma volakdo? Jasné. No ja sa nebudem asi na to podujímať, lebo mám stuhnuté ruky. No poď ty. Už je tu s nama. Mačka žák. Ernesto Vibramo funguje. Dušan, už ťa točím.
Tak sa tvára ako cliffhanger. Jak si zistil, že si na kamere, jak si zrýchlil? Vyjebanec. Toto, už to počuli všetci. Ja keď modelku ukážu na kameru hneď široký úsmev, tak ty si hneď pridal. Ja som akurát tak model Aladin. Však toto. Počujem ja nahúhňať, akurát som ťa nebral do záberu. No poď ešte, poď. Ešte je to navrch kúštek dosť. Dušan, zvládol si to bravúrne, na to, že máš 48 rokov. Tak to bolo vynikajúce. Za týždeň. Lindaj, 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 daj. Lindaj, lindaj. Video robím, hej? Aby si vedel. Ideme dole skrývané, tam niekde v Homleje. Oproti vidieť západnú časť Tatier. Ruháče. Dole je Dušan. Tam je naša cestička dole. A oproti Nízke Tatry.